Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Maťa na kanále Maťa hraje a vítejte u dalšího videa. Tohle videjko je menší série z Battlefieldu 3, kopu a je tu s náma Gvelas, Scavenger. Scavenger Dej příznice a natáčím to ze svého pohledu. a pak v tomhle videjku, co uvidíte tady nahoře, tady jak vám to ukazuju. No, jak to tam uvidíte, jeho pohled. Už běžej. Jo, už běžej, OK. Zastřelil. Už ne. Víš, že tam v dálce, ne? Ty vole. Počkej, stiším. Omega, těch tam je. Kde? No, teďka se tam na nás běžej. OMG, tam jich je. Teď jestli to taky musím. Tam je celá rodinka, že jo? Nechci urazit cikány, ale cikáni jdeme to rozebrat. To si uhád, když tam je tolik železa. Počkej, já si potřebuji měnit. Aby mě zničily barikády. Tak, mám to. Já jsem si dal sniperku. Hej, tak tu jsem chtěl já. Ale tak. Hej, to je hustý, úplně jiný skin se sniperkou. Hej, já nefuň do toho, jo. Pokusím se. Já to mám schválně ten mikrák pod pusou, abych do toho taky nefuněl. A takhle to je dobrý? A fuň, potichu. Funíš? Mhm. Jo, už je to OK. Já jsem ti tam vrátil já jsem ti tam vrátil tu, jak se jmenuje. Sniperku. Mhm. No, to je na prd. Sniperku, fakt že jo. A jo. Teď si vem Tady, těžký kulomet, jestli chceš. Chci. Aha, ona je bez nábojí. Jo, ale těch tady je. Ty jsi vychcanej. Já? Ty jsi mi ji tam nechal bez nábojí. Nevím. Jak si to měl dát na boje. Ček jo. Proč nemám granáty? Proč já jsem tak levej? A proč jsem já jí vyhodil? Oho, ten to schytá. A já nemám náboje. Get over here. Oh, jsem na zemi! Oni, fakt? Jsem na zemi. A proč jdeš zrovna tam tudy? Čus. OK, relax. Jedeme! Nechci nic říkat, ale ty si jej taky hnědej, černoch. Já vím. Já jsem víc, protože já jsem z Afriky. Já si tady připravím už jednu past. Ne. Jo. Já vám připravím. OMG, odkud? To by bylo na zemi, tak řekni, že to je takový příběh. Zatím ještě ne, ale tank tam proti mě jede. Tank? Jo, proti sniperce. Čekaj, tak to si vezmu javelina. Takže ty teďka vůbec si slyšíš to funění? Ne. To je dobrý. A slyšíš ty moje? Ne. Dělej si mi ho už. To není tank, to je transponder, more. Noob, for skill. A je dole! To byl tank. To nebyl tank, to byl transponder. Jo, au. Já to vím. Protože si ty ruský pamatuju. Ruský amiky. Hej, tam vykukuje a já mu zkouším dát Hej, tak tohle nechceš. Hej, on má nesmrtku. Dej mu ban. Komu? Tomuhle. Tady mu. Teď jsem mu dal až headshot, jak jsem do něho všechno vyšel. A nic. Ha! Počkej, já to budu natáčet, jo? Počkej. Ty to nenatáčíš? Táčím ale javelinem. Takže tady máme nějakého ruský, afganistanského vojáka. Utíkej! Já si to tady s tím rozdám, vole. To znělo blbě, ale... Tak, Ježíš, taky blbě. A pojď zmrde. Ještě jedno se tady chce jiná. Pojďte, já jsem Rus. Nejsem, a nekřič do toho. Aby si měl kvalitu videích, jo. Bacha, jdu zprava. Myslím.
Počkej, jo, zprava. To je tady. Počkej, že jsem tam byl dobře, jo. Kum. Teď je tam právě... Jo, jsou tam nahoře. Ty to řešíš. A dole. Jsou blbci tohleto. Počkat. Já si musím dojít pro lepší zbraň, teď to je fakt úplně na... Jo, tak jo. Co jí Au. za píp? No, tak mě to je jedno, kterou si vezmeš. No a určitě uvidíte sérii nový let's play ze hry Battlefield, ale z kampaně budu sám a občas se mnou, když bude chtít, tak bude v hovoru Givel. Skyventure. A já jsem na zemi, protože já jsem fakt sebevrah. Jo, Vypadni nebudem! A proč ležíš tam? Jak jsem ti to říkal, já jsem sebevrah. Ale proč až tam? Nevím. Kde tě pak má léčit? No to je COPčko. Říkaj, že to není třeba pro 3 lidi. Mně to ještě ani jednou neschodilo. Já vím, protože mi odbuchlo, schodilo to auto. Tam nechoď. Oh my god! Tam, no, pojď spát, to co tam ty protitankový miny. Protože po něm. Víš, jak já zase lek? Ano. Muko, tam? zavřená oblast. Hej, a pojď za mnou. Tak čekej. Já mám taky miny. Já vím, ona jsem tam dal, tak pojď za mnou. Pojďme na takový kemp místo. Jsem Usain Bolt, vole. Za první jsem negr a za druhý jsem předehnul auto. Čekej, já si vezmu kulomet. No tak, kde pak je kulomet? Já budu na střeše a ty buď dole, jo. Já ti budu Já krejt. taky na střeše, že jo. Oba si vezme když kulomety. Oba. A já budu dole, no. Krej mě! Hele, vrtuník. Nekecej. Čekej. Já vím, že asi půjdou odsaď, předpokládám, tak tady dáme našlaplý miny. Prdele. No. Už je vidím, odkud jdou. Jdou zleva. Tak pojďte! To je jak spaníčko. To kdyby se to tak explo v tom mulťáku. Jo no. To je budeš moc velký nubáci. Jo no. Ale občas mi to taky někdy přijde, že někteří jsou fakt nubáci. Ježiš, ten Gomez je fakt jako... Kdyby tak neskákal, tak by byl dobrý. A však on má tu dvojnožku. Tak se opřem o auto a budem to tady kropit. No vidíš, už tě to napadlo. Ale, mám dobrý kemp místo, co? Ježiš, teď by to odpadlo RPGčko. Jaký troll, menší. Tak vylezte! Proč si je plejtváš? Takže máme plný balíček munice. Aha. A už jdou zprava. A našlapla mi nám byla k hovnu. Ale jo, zabil to aspoň jednoho. Jednoho. Jsem moc, no, ten komp je fakt moc debilní. Já si ještě vzít ještě. No, Mor! co ty tady děláš, jo? Imou. Počkat, proč mám dvě? Mám dvě zbraně. Hlavní. Já, ty sniperku a tu. Hlavní. Ne, že já mám jako, že mám dvě stejné zbraně, takhle. Aha. Oba dva ty. Kulomety? Ne, dvě M16. Aha. Přebíjem, jo. Jo. A doporučuji ti Secret. Ej, sere mi. Já tady vidím ohňostroj. No jo. Já od příští mise budu mít moc switched. Si dám. A což znamená, kdo nezná moc switch do píp, tak to nebylo jako naval, že si to nevíte, ale že tam prostě je ten On no, to. mě zničil barikádu. Nevím. Ček, já jdu k tobě nahoru, že můžu odpálit. No, takže moc cvičit to, že nic nevidíte, vidíte jenom tu hru. Je to něco jako živá hra, jako ve skutečnosti. Teď to budu mít od příští mise, nevidím náboje, nevidím minimapku. A to je asi všechno. A nebudu vlastně vědět.
Co vlastně musím zmačknout, když se chci oživit? Nic. Jo, myslím, že Ečko. Jo, jako mě? Mhm. Jak to je Ečko? Jo, dobrý. Ne, tak třeba ten moc cvič, že abych si to pamatoval. Protože předpokládám, že to budeš chtít asi natočit hnedka po sobě, ne? No, tak asi jo. Kdyby náhodou No. tam byly nějaký sniperové. Nechci ti nic zradit, ale mohl by se skrýt. Jo, aha. Hele, on je tady přede mnou. No, nejfnu. Mama. Počkat, Hej, ale tak tohle jsou až moc velký nubky. já mu nemůžu. No právě. Musíme se vrátit! Rychle, nebo zabiju! Musíme se vrátit, rychle! No mám nůž jenom. Typa, pojď, musíme zpátky, more. Je tam vrtulník. Kde? Zpátky musíme. No, jestli se dostanu naspat. Hej, tak ale... Já běžím jenom nožem. Odkud do mě šije? Hele, vrtulník! Už je tady, šup! Já zabijem snipera, tak. Neřeš. Já nejsem, aby mi dal hetku. Zase tak chytrý nejsou. Co? Čekám na tebe, okej. Náhodou singlu jsou moc až chytrý. V té první misi v Okej! Jo, aha, já mám. Však tam skáču. Jo, aha, jo. Jsi taky dobrý mačo. No jo, no, to jsem prostě já. Tak čus Afganistane. Papa, Oh shit. to je to je. Čat, tady mám ten dárek. Tak to bude konec první mise. No takže jestli se vám tohle videjko líbilo, tak dejte like a přihlašte se k odběru, no a I Matěvi. my se s váma učíme a čus. Duš.